Na klášteře říká se tak proto, že zde již v dávných dobách stával klášter Dominikánů kolem kostela Blahoslavené Panny Marie. O klášteře a kostele mluví Listina krále Václava II. A to již z roku 1288. Obydlí mnichů bylo na sever odtud v místnech dnešních domů číslo popisné 72, 74 a 108 a tam 110, tam, kde jsou dnes při městské zdi obytné domy číslo popisné 113 a 117 Havličkové ulici. Tam se také rozkládala velká klášterní zahrada. Kolem kostela se rozkládal hřbitov, snad první v městě. Zbytky městských hradeb a branka. Staré původní hradby. Láska, která už tam dneska není. A tyto staré objekty se postupně připravují k demolici. Starý Beroun postupně zaniká. V roce 1978 byly zabezpečovány archeologické průzkumy v pásmu demolic na klášteře. Při těchto historicky důležitých výzkumech není možné v plném rozsahu použít těžkou mechaniku. Lopata a krumpáč, později pak malé lopatky a smetáčky, byly jedinými nástroji, které lze při archeologickém výzkumu použít. Průzkumné práce byly sledovány se zájmem širokou veřejností a zabezpečovány kompetentními pracovníky města Berouna. Velmi zachovalé byly kosterní pozůstatky, ačkoliv byly uloženy téměř 600 let v zemi. Bylo nalezeno více jak 60 kosterních pozůstatků. Znovu se potvrzují historické dokumenty a zápisy o tom, že zde patrně byl první brounský hřbitov. V 1921 Janem Žižkou byl veden hlavní nápor husitských vojsk právě zde v prostoru kláštera. Dominikánští mniši byli upáleni v domě za dolejší branou v místě dnešního Benediku. V místech, kde stával až do roku 1421 klášter,
a byl v tomto roce vypálen a zcela zničen, byla objevena vstupní brána, jak dokazují naprosto znatelné základy, ale i část sloupoví. A tak archeologické průzkumy nám dali nahlédnout do času dávno minulých našeho města Berouna. Nynější ulice na Klášteře. Těchto městských hradeb bývala stará branka. Zbytky středověkých hradeb a ohrazení města Berouna. V pozadí je nová výstavba. Zde stávala stará hláska, která musela být zbouraná, neboť ohrožovala kolem dojcí. Nová budova domu pečovatelské služby. Zde bývaly objekty starých budov, které byly demolovány. To je nyní nový klášter. Další budovy se připravují k demolicím v Havlíčkově ulici. Průmyslová výroba jen v České socialistické republice zrostla v roce 1974 ve srovnání s rokem 1948 více než 9x a její dynamika byla rychlejší než západních kapitalistických zemí. Průmyslu vyrábíme za 1,5 měsíce tolik, co buržoázní Československo za celý rok. Celkovému hospodářskému rozvoji republiky významně přispělo i naše zemědělství. Převažující velkovýrobní formy hospodaření, mechanizace, chemizace změnily charakter zemědělství a organizace výroby a pozvedly je na úroveň průmyslu. Která pak země na světě se může pochlubit s takovými hektarovými výnosy, které my dosahujeme v obilovinách. Mohli bychom si uvádět celou řadu dalších příkladů i v živočišné výrobě. Například u masa, u másla, u vajec. Vždyť u masa činí spotřeba na jednoho obyvatele u nás 82,5 kg. Ekonomický rozvoj a další program vytýčený 14. sjezdem naší strany je podřizován zabezpečování základních cílů socialistické společnosti uspokojovat co neúplněji hmotné a kulturní potřeby obyvatelstva, upevňovat sociální jistoty a rozvíjet socialistický způsob života. Také ve Středočeském kraji se za poslední léta mnoho změnilo. Vždyť by to byl dlouhý výčet nových moderních závodů, podniků, vodohospodářských děl, investic, dolů a elektráren. Byl by to tedy dlouhý výčet statistických dat kolem bytové výstavby, zdravotnických zařízení, služeb a další, kde bychom mohli dokumentovat mohutný rozmach ekonomické základny našeho středočeského kraje. Ku příkladu do konce druhé světové války jsme měli vybudovánou jedinou vodní elektrárnu ve středočeském kraji u Vraného. A za posledních 30 let byly vybudovány elektrárny ve Štěchovicích, Slapek, Urlíka, Kamíku, ale přibyly k nimi mohutné zdroje tepelných elektráren Umělníka. 30 let budování sociálně spravedlivé společnosti přes všechny složitosti a obtíže, jimi jsme prošli, představuje nejsvětlejší období v životě pracujících našeho středočeského kraje. Střední Čechy
tvoří rudý pás závodů města obcí kolem Prahy a je třeba zdůraznit, že se změnili k nepoznání. V souladu se závěry 14. sjezdu strany se zvyšuje životní úroveň a velkého rozmachu dosáhla zvláště bytová výstavba a jenom za poslední 4 roky bylo předáno ve Středočeském kraji do užívání téměř 32 tisíc bytů. Také v plnění a vývoji akce Z je třeba vidět stále vzestupnou tendenci, kdy v roce 1971 byla dosažena hodnota díla investiční a neinvestiční části akce Z za 505 milionů korun. V roce 1974 přesáhla docílená hodnota díla 1 miliardu a když si to propočteme v hodnotě na jedno obyvatele v průměru, pak je to 913 korun, včetně nemluvňat. Vážené soudružky a soudruzi, za 30 let socialistické výstavby prošel i Berounský okres mnohými významnými přeměnami. Průmyslový charakter okresu se během uplynulých let dále zvýraznil a prohloubil rekonstrukcí a výstavbou průmyslových podniků a závodů. V roce 1974 průmyslová výroba v okrese poprvé dosáhla téměř 3 miliard korun. Přestože počtem obyvatel a rozlohou z okresu Středočeského kraje se okres Beroun řadí na 10. až 11. místo, pak z hlediska ekonomiky průmyslové výroby v okrese Beroun patříme na 6. místo z okresů Středočeského kraje. Plánovaný rozvoj výrobních sil si zachová vzestup i v rámci 6. pětiletky. Nebude tu plánován další rozvoj, zejména stavebních hmot. To v podstatě znamená vybudovat jednu z největších cementáren Československé socialistické republice. Plánujeme tedy v 6. pětiletce postavit více bytů, komplexní vybavenosti a je řada úkolů, které budeme v souvislosti s rozvojem výrobních sil řešit a ovlivňovat. Často diskutujeme k tomu, jestli se v okrese buduje a realizuje se investiční výstavba v dostatečném rozsahu. Já bych chtěl pro srovnání jen uvést, že za léta 1971 až 1974 bylo ve všech odvětví a oblastech v rámci Berounského okresu proinvestováno v investiční výstavbě 1 miliarda 200 milionů korun. V rámci okresu je zabezpečován další rozvoj jednotlivých oblastí, ať již se jedná o zdravotnictví, služby, obchod, dopravy, spoje, kulturu, ale také sociální politiku. Zaplaveno bylo i autobusové nádraží v Berouně na Závodí. Musely být nasazeny požární sbory odčerpávání vod, která zaplavila mnohé sklepy.
Ani starší berounští občané nepamatují, že by řeka Berounka dosáhla takové výše, aby zaplavila značnou část dnešního Husova náměstí. Část obytných domů měla zaplavené sklepy. Zaplaveny byly i skladiště potravin obchodního domu Máj. Všade byly nasazeny požární sbory, které vyčerpávaly vodu ze zatopených prostor. Zatopené Zborovské nábřeží. Tady jsou auta. Tak pane Šalón. Tak to skovej. Jsem tak neškej. Ano, jste. Abych vás měl taky. Jsi dobré, ty nás pojmeš tady týdne. Vybral jsi si dobrý objekt. Máš se pořádně, ale máš se hezky, my jsme tady štát. To se pomalu bál. Sešlo z důchodců. Usmíval se. Hlavně nemluv vulgárně, protože všechno slyším. Ale on by ti to mohl. Ježíš, on by to mohl. Píčku ještě dozadu, do hloubky. Profil, možná, že blíž, se na mě. Pánové, bavte se normálně. Jen tam neříkejte nic prostýho. To by mě cenzura vystřihla. No jo. Tak co? Ježišmarja, budeme zase v televizi. Já? No, tam to já ti říkám, já taky nechci v televizi. A pro...
No, a co můžu dělat? Stará parta se schází, bývalý signál. Souboru kreseb všestranného umělce, malíře, pěvce, hudebníka Jaroslava Goldmana jsou stvárněna romantická zákoutí starého Berouna, která již dnes převážně neexistují. Jsou to jedinečná a unikátní díla tohoto vyzrálého umělce, která zajisté dojdou patřičného uznání. Jaroslav Goldman se bude v dohledné době dožívat již 60 let. Mnoho dalších uměleckých úspěchů ti všichni ze srdce přejem. Všichni věrní přátelé a tvoji obdivovatelé.